skvělý. Ten je na Netflixu, ale oni ho jako přetáčí, Jo, že je nějaký jiný. a není dobrý. To No, já jsem taky, ten první díl jsem říkal, to je nějaký jiný. Ale na YouTube dávají s českým dubbingem ten starý. Jo. Takže to se zkouknu. Oj, tak to si pustím, no. Hezky. Šamanův král. Jak se jmenoval ten samuraj, ten duch? To už na mě asi moc nevíte. To je Yamato, nebo Yamato je z Naruto. Asi nebyl Yamato. Naruto jsem taky koukal. Naruto už. Amidamaru. Amidamaru, jo, Amidamaru do meče. Naruto je uši, Naruto je srdcovka. Jo, ten nebyl. A i Shippuden si Jak kluci, když jste byli malí, tak jste seděli jenom u televize. Počkej, Naruto jsem viděl. Jste seriálový a filmový. smíčem u nohy. Ale tak ty seš jinde, vole, filmové, seriálové, to víme. Se ti líbí ty historické dokumenty o druhý světové válce. Ty máš rád ty filmy, kde se nemluví a musíš... Fandíš outsiderů. Třeba Castrovi. Nádhera! Váchyš do vápna! Co čekáš, ty vole? To jsem nebyl, víš? No, kouká na něm na vápno, ty vole. Dobře, bajky, dobře. Formě viděl už 20 dokumentů o druhé světové a Hitler furt ještě nevyhrál. A takhle se Furt čekám, kdy to přijde. V jaký sérii to konečně přijde. Já neřekl True, vole, já jsem říkal, že mám rád, vole, ty filmy, co je spojovaný s Irákem, Afghánistánem. Jo, takže fandíš těm Al-Qaidě. Ale tam zase nevím, kdo je Ale jako třeba líbí to. se mi to. Tam třeba vůbec nevím tady na východě, jako, Kdo je špatný? kdo je dobrý, kdo je špatný, protože mi přijde, že to jsou všichni čuráci, jako, ale nemám to načtený, nemám to nastudovaný. Bicycle kick. Mi říkal brácha, že prej Kýňa tady měl libový rohy. A to tam prej kusil solidně. Kdybys nehřoval, vole, a koukal, že mají za sebou hráče. A ještě si Klouzek! ještě ti zlomil kotník. Proč padáš? A kdyby byl fanoušek Batmana, tak řekl, abych si měl znovu zvednout, ty čuráky. To je moc, to je škoda. To moc cítím. Fauly, ruce, ty vole. Dobře! Ale Chary vypustí, hele. Nedává pozor, Chary, zkus to. Jo. Asi nečekal ani bajky, ty jo. No, ty. No! A tak když jak se ale posral, tak Našel tam, no, nech tam. sklonil tu hlavu. Ty vole, ty přihrávky, jako bych se posral. Všechno vzduchem, ne? Ne, ale to nejde jako ani na toho hráče, víš, že to jde. A kabum. Kabum! Dobrá, jo. Bombokláp! Proč já neviděl ani Batmany, ani Supermany, vole, nic, tady to, vole. Batmany jsou dobrý jenom ty starý 3 a teďka ten nový s Pattinsonem. Ten byl. Ten mě bavil, ale nebavil nikoho z mýho okolí, tyjo. Mně se to líbilo. A vůbec se jim nedivím, protože jsou zvyklí na ty Batmany, jak vysyká, vole, celý barák, jak je to mega akční. Přitom Batman je Detektivka. komiks přesně psaný jako detektivka ještě. A tady to bylo jako detektivka. A teďka koukám na toho tučňáka. To Je jsem třetí ještě díl a je to takový, no, jako ujde to. Já mám rád Ferrell, ale to snad rozjedeme. já počkám, až to vyjde celý, ne? Já jsem někde četl, že oni utratili za ten make-up na toho Ferrella, aby vypadal jak ten tučňák, že utratili nějaký šílený peníze a přitom mohli najmout nějakého toho herce, který vypadá takhle, ne? A No. poslali tam asi 3 frajery, který úplně takhle vypadají, že jsou úplně ošklivý. A mohli to mít ještě jako, že nemuseli platit takhle drahýho Ferrella, víš co, a ušetřili za make-up. A on to prý hraje dobře. Jo, je výborně. Mě by třeba zajímalo, když dáš konkurs na takhle ošklivý postavy, jestli prostě napíš, hledáme ošklivého herce, přihlašte se. Nebo když hledají to, jak v těch starých komediích si dělali prdel z tlustých holek, tak vždycky hledáme tlustou holku. Hledáme bůčka, přihlašte. Někdo teďka říkal, že kouká na Farmu. Farma. No. Že to je jako výměna manželek, nebo jako Jo. farmář na ženu, nebo něco takového, tak jakože na farmu. Tak tady to vždycky lišák přijde s tím, s Love Islandem. Jo, tak tohle je něco jako Love Island taky, jakože, ale na farmě prostě. Že tam musí prostě udělat to mlíko a prostě třeba mají úplně málo oblečení, musí ty ovce jako o to a z toho si udělat to oblečení a takhle.
Samozřejmě tam dají takový ty nemohoucí laftany, že co neumějí rukama v životě, neudělali ani nic. To jsem koukal na tom, na Discovery, dali nějaký dokument, o tom jakože apokalypsa, oni si museli postavit prostě generátor sami a takhle, to mě docela bavilo. Akorát, že moc to nedávalo. 4 stupně, dobrý, otepilo se. Teď tam zedničky mrdne, ne. Je venku. A je venku. Jo, tam se tam trošku zapomněl. Ano, tady zkušeně. Jsi že viděl ten Jak víš, se, nebo? jak se podíval takhle. Jako já bych tady v té soutěži radši ještě běžel, jako. Je fakt, že jako když máš vedle sebe Slávu, tak nikdy nevíš. Ne? Ten mohl být klidně na brankový čáře. No počkej, ale to často mi dělá Harry vždycky stojíme tak nějak jako by v lajně všichni a Harry vždycky najednou se rozhodne, že hlídá. Mně přijde, že to jde prostě vidět, že máš vzadu jistotu. Máš tam Vácu, který vyhraje souboj, vyhraje i tu hlavu a hlavně ti to rozehraje na rozdíl z toho Slávy, který je prostě furt nevíš. A hlavně nedělá ty kiksy, jako dělá Sláva prostě to. Už Šafo byl teďka hodně pomalý. Jo, ne, výborný, to bylo dobrý. Máme Harry. Harry, výborně! Ty vole, ale do těla. Šel mu hlavu odrazil. Teda do balonu. Nebo šlapak jak kráva. To je na druhé straně šlehy nezvat offside jako svině teďka. Ale z toho zase vole. Hele, Pro ně a ještě faul na nás vole, že jo, nemusí vystřídat. A můžeš mi říct, proč nedávají tady v těch soutěžích žlutou? To je za takovýhle za šlapáky hnusný. Pak se divíš, že se to popere, vole. Jako to je vždycky to stejný. To stejný s tou krupkou. Ne, oni furt čekají a pak už jim dojde trpělivost a za nějaký faul, který je prostě úplně nic, tak dá žlutou. No. Měli dostat ten Šáfa měl dostat ve 3. minutě, Ano. nebo kdy to bylo, a teďka Ano. tady ten vůbec. Který zjistil. Šlej, já si prdel. To je nezáslužný, ty, abych nemohl třeba hrát tady v dorostě, jak to dělá to Počkej, tam píská dorostenec, jo, No to ten máma. šlehy, ne, ten vysoký. Ty píčo. No, co jako jít rozhodčí, když jsem slyšel, ten na těch teplicích to pískal docela jako normálně. Ale ty píčo, ty mu dávali. To je nezáslužná práce. Na druhou stranu si za to můžu sami. Trošku vibrovali teďka, když jsem viděl. A proto, já jsem to viděl, jak na to čekal, tak už jsem věděl, že nebude nakupit. Váca nenakupne toho moment, tak no. Podívej. Tu kličku má na tu kyčuráky. Totálně. A má nejvíc, jaký- že ty víš, že to udělá. To má jako Robin obalovačky. Ty. Mě sere, ty vole, že jsem si udělal tu ruku a nemůžu nic dělat. Tohle měl... Ty zase nemůžeš třeba hrát FIFU, viď? Jo, já si to vyndávám. Jo. Já jsem sem přijel třeba. A vyhonit si nemůžeš, ne? To je lepší možná, ne? Právě. Ani mladovat cizího. Ale spíš jsem měl zrovna ty vole tu fyzičku jak silně, ty vole, já jsem celý srpen, buď hrál tenis nebo běhal, ty vole, jsem měl 6 tréninků. A já měl to samý, Já jsem byl teďka poprvé na začátku té sezóny, ty mezi pauze, že jsem fakt byl několikrát běhal, že jsem párkrát bejčil, prostě jsem se fakt připravil, protože jsem se těšil na to, že budeme hrát zase več. Ale prostě to tělo, vole, to na začátku hnedka nezvládlo nějak, nevím proč. A nebylo to jako, že by byl přepnutý, jako, to absolutně ne. Já ani nevím, to by se tam stalo to, ne, jestli změnil pohyb, nebo ti někdo trefil. Já měl, na začátku sezóny jsem měl tříslo, No, to jo. to mi jako limitovalo. Pak jsem měl, když jsme hráli s těma Lenešicema, ten bod a ten mi mimochodem bolí furt a ona mi neposílala na ring, já říkám, chci na ring, já mám pocit, že prostě to je přece takhle naražený, takhle dlouho nebolí prostě. Že tam třeba mám něco naštípnutý, víš, nebo něco. A neposlala mi na ring nic, no a teďka tam, jak mi Miky dal ten balon, tak jsem jenom prostě chtěl udělat rychlejší krok k balonu, abych to zatočil na zadní a Dobře! A ty jsi byl taky na rentgenu vlastně. na CT. No ale to bylo, vole, to jsem ani nestihl dát ty ruce pod sebou, já jsem byl jak ta oslava Belíkova.
Ty vole hoši, nechcete kartu, že ne? Chudáci. Příští fal bude žlutá, Bude. jakýkoliv. A jakýkoliv. jo. Sebe menší. Už to nezvládá. Je to možný, ty vole. Že to dělají debilové, který v životě nehráli fotbal. Piče. Teď mi řekni, z pozice obránce, jak to teďka Váchyš do toho skluzu zahrál na rok. Není lepší jakoby to pustit, dosprintovat k němu a sklouznout jakoby a bránit to jakože na to. Já jsem teďka taky přemýšlel, jestli to bylo dobrý nebo ne. Ale ty si to neuvědomíš v tom No, momentě, to, prostě to, je, za každou... to je jasný, to je jasný. Jako tak- On tak- ani není defenzivní hráč, jo, No. hlavně, takže. Takhle z vrchu jako... Ale jenom jak bys to řešil ty právě jako obránce, jestli tady to není třeba lepší, jako no. Já třeba sám nevím, já to tak nedokážu posoudit. Protože takhle máš jistotu, že jsi to odbránil a můžeš se v klidu připravit na standardku, ale furt máš obranou standardku. Když to tam jsi to mohl buď chytnout, anebo vole frajer přihrává do prázdnin. z první, že jo. Skočí! Je Třikrát. venku, přehoď ho! Střílej! Fuck ji udělal, ty vole. Že oni se z toho... Nedostanu. Já to tu nějaký debilního krka. Když to zmrdá gol. Co? To je zabiják. Na takový soupeře máme sítě. Ale to je vždycky citáty. Důchodce na Lomské 100 vstřelá. Dej to Miky. To jsem se pochcel, Most kopal standardku. A nějaký ten jablonec říkal, Horvejni to kopnul. A pak jsem si uvědomil, že on tady ten vtip musel slyšet už třeba 10 000krát. Ale... To je dlouhý sáč. A jak vypadal na lavice? Vepřovej, co? Ale on byl celou dobu klidný. Šel tam Míša Riaska a na toho mrdel celý zápas. Protože on v něm vidí sebe, podle mě. Leváče, malinký, takový jako sklony k Ale té dal ho na váze, křídlo, ty jakoby. vole, dal ho na křídlo. Ty vál minulou sezonu dával tolik gólů. Přišlo mi, že se bál, že na té umělce to šlo vidět hodně, jak je to hodně soubojový, tak jako byl všude blízko. A byl takovej bojácný, že třeba on mohl dosprintovat balón a bylo by to 50/50, že prostě by se to od někoho odrazilo. A on si přibrzdil prostě. To je Ložek. Ložek je hrozný. Ty pičo, víš co já už na něj mám averzi, on má někdo balón a on k němu přiběhne. A ne, aby šel do toho balónu, on vždycky dělá tohle. Nastaví se, udělá tohle a nejde do toho hráče, já jsem z něj hotovej. Ale že on tohle dělal To celou dělá dobu. na oko jenom. ty vole. Ale že tohle dělal celou dobu a vždycky jsem vám to říkal. On Ne, nikomu nepomůže, ty Kdo vole, kdo? na tom když... Ložek. Ložek. Ložek před určením k úspěchu, vole, dokument 2 hodiny, vole, ale on není týmovej. To blbý, no, v týmovém startu. Asi na druhou stranu neřekl bych, že Cristiano je třeba taky týmový, ale To jo, akorát, že on to vynahradí těma golama. No. vynahradí to golama a má prostě tým, který jako ho nepotřebuje do obranné fáze. To. Jsme píchli do živně. Ne, tak Jenom to blízní nahoru, Miky můj. bych chtěl říct, že Ronaldo má víc asistencí než Xavi a má Iniesta a tady ty chujo Sorry, ale jsou lepší střední záložníci, než byl Xavi a Iniesta, vole. Jaký třeba? Třeba Kroos, Jsou na třeba ten vole, ten tvůj Rodri, vole, z toho. A tak to je úplně- Odegaard, vole, jsou lepší, vole, než vole tady ty. Nemůžeš srovnávat frajery, kteří byli v Primu třeba 10 let s frajerama, který jsou teďka v Primu 2, 3 No sezóny. počkej, a jak dlouho? To musím stopnout nějak, ne? Teďka, Jo, to nebo? červený. Jo, a nevypnout to Zmáčkni celý. to. Tady to? Jo.